člověk, který je doopravdy tvrdý, může přijít o všechno, na čem mu v životě záleží. Je to tvůj zahradník! Přišel jsem ti nabídnout cestu jen z tohohle septiku, který mu říkáš život. Mám pro tebe práci. Ty věci s pejskama už nedělám. Harde! Tenhle rašple se vás pokusil zabít. Všichni tady umřeme! A zřejmě v tom neustále dokonat se mu to nepovede. Ale právě jeho pomsta. Auta, rychle! Tak to spuste! Bude zatraceně tvrdá. Skončil jsi? Monsieur Art? To se ještě uvidí.